Zdravím všichni čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Příprava nám umožní reagovat na nečekané. Zaskočila vás nečekaná situace a nechcete, aby tomu tak bylo i příště? Je to jednoduché. Klíčem je poctivá příprava. Jak se poctivě připravit, se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.